dobrý. Čau párci, já vás zdravím u novýho videa a dneska si ukážeme takovou jako sbírku jednoho člověka. Spíš teda jako hodně Porscháků má, ale jsou tam i jináčí modely, které jsou třeba tady, ty Mouk, nebo jak se to čte. Růžovej, černej. No a to si ukážeme dneska. Nebudu vám jmenovat teda nějaký modely nebo takhle přesně, protože sám vždycky nevím a nechci to splíst, protože nejsem všeznalec. A hlavně byste mě za to ukamenovali zase, takže tomu se chci vyvarovat, ale vy si určitě vždycky něco najdete, takže ono to je úplně jedno. A no půjdeme dovnitř, snad nás nechají natáčet, já už jsem tady teda byl vlastně před 2 měsícema, bylo to tam trošičku nějak posrovnaný, protože jako co tam jde vidět jakoby z ulice a ty auta tam jsou daný trošku jinak, takže to tady přeorganizovali asi a doufám, že tam bude většina těch aut, co tam bylo, protože tam byly neskutečný káry. A no prostě jdeme dovnitř. Prosím. Že jsme vevnitř a nejdřív, abych to teda nějak uvedl, tak tady to je Cars Collector Oyster Bay. Vlastně bourač prostě rád sbírá Porsche. Tady jsou samý Porsche ještě dole, co se zabývají, nebo tam jsou auta, které jsou vlastně na prodej. Takže tady to je sběratelský jako jeho místo a takový muzeum, což by se taky líbilo jednou třeba si udělat. Jako. Takže si to projdeme. Já jsem zase vzal GoPro, abyste toho víc viděli, protože minule jste na to nadávali, když jsme natáčeli ty auta, takže tam toho nebylo tolik vidět, tak teďka jsem to udělal takhle, tak snad bude i zvuk dobrý a uvidíte toho trošku víc, protože tady to je rozhodně zajímavý, hodně zajímavý. Takže takhle, bude to teda samý Porschák, to je ten speedster, co jsme točili minule, nebo jako předtím, víš, jako, teď jsem se do toho zamotal, to je jedno, protože my už jsme byli vlastně ještě na jednom místě a to uvidíte příště, tam byly možná ještě trošku zajímavější, nebo předtím, to ještě nevím, jak to se stříhá, ale byly tam zajímavější auta, bylo jich tam daleko víc. Ale k tomu se dostaneme příště, to nebudu předbíhat. Žabičky, veď. Pán nezbírá jenom takovýhle nádherný auta, ale sbírá i tyhle ty stojany z benzínek, co jsou kultovní vlastně, tak a nejenom stojany, ale i různý plechovky, takhle, co jsou s těma motivama z té doby jako starší. Takže to je rozhodně taky zajímavá věc a hrozně moc peněz to tady stojí v té Americe, co jsem koukal, třeba ty starý ledničky, co jsou s Coca-Colou a takhle, neskuteční peníze to tady stojí. Takže to, ale to jsem odbočil, takže jdeme zase zpátky k autům, takže tohle už jste viděli. Tady je Carrera. No, všechny ty auta jsou jako de facto jako nový, jo. Myslím si, že jsou nový, jako jo, úplně. Co to růžový, to by se ti líbilo, ne? Jo? Jo. Karada. Střešní okno, ne? Co? No, mohlo by to být trošku víc holčičejší. Holčičejší, jo, takže nějakou, na ten volant nějaký takový ten chlupatej ten, co? No to ne, jako ne, a nevadí ti, že to je teda ta žába, jak jsme se bavili. Tak když je to růžový, tak to dává jako... Závodňák, viď. Půjdeme postupně, jsou tady i Mercedesy, ale nebudu vám do toho kecat, jako... Ani nevím, co bych vám o tom říkal, jo. Nejlepší je, když si to takhle prohlídnete sami. No, tohle má taky ten promínky, no. Tady, on by mohl sedět. Víš, jako? Prezident. No. Thank you.
kytary, blues. Nejenom stojany, auta, ale i kytary teda. No tak to je prostě jakože z té doby. No to asi to bude celý z té doby, no tady je mini motorka a mini trial Honda, hezky, to je hezky, smilní. Ale co teprve tohle jako, mě by zajímalo teda, co je tohleto za rok, protože to je úplně jako hodně, hodně jako hezký. No dá se si na to pozor, nebudu říkat do nesmyslu, dohnaný, ale... Nádhera. Nádhera. Tohle jsem teda v životě nikdy neviděl zase naživo. To je poprvé, co tohle to vidím naživo. Nádherný. Další tady. 300 SL. Je podepsaný, hele, to je hustý. Tady další peklo. To je to nádherně voní, ta kůže z toho. Co si myslíš o tomhle? No, to je dobrý. Jo? Líbilo by se ti to. Akorát se mi teda nikdy nelíbí to. Oni tady tomu říkají to clear bra. Což je vlastně ta ochranná folie a je tam vidět ten pruh tam, takže tady odsud to nejde vidět, ale tady tečko, hele, tady to je takový vidět, já nevím, proč to nepotáhnou rovnou celý, jo. Takže kdybyste to věděli, oni to budou určitě vidět kluci z toho, z BB Kopeny, ale přijde mi to takový divný, takhle když se na to kouknete, tak to je prostě vidět, takže bych to potáhl úplně celý po tu hranu, když už. Ale to je jenom můj takový ten teda, jo. Takže, hodně pěkný. Žlutej. Oturbenej. A růžovej, viď zase. To je tvoje, viď. Ukáž. No to by šlo, to by šlo. A je to manuál, hele. Co tady? No to si nej, ale to už tam stejně bylo vidět, no. Bohužel. No jo. Karbonové sedačky, viď? Krásně. Že tady ukážeme takhle postupem, je zase dál. Opravdu peklo auta. Nádherně to voní tou kůží. Ještě z druhé strany. No prosím. A bohužel tamhle k tomu autu se nedostaneme. A tady k tomu taky ne. Tohle je taky jako hodně hezký. Tady to je tuším, jestli to není ten japonský, ten možná není. Asi ne, to bych vám kecal. Prostě nejsem jistý, ale to asi nebude ono. Nejsem si jistý teď. Nechci kecat. Já jsem si myslel, že tady to je to z toho Japonska, ta importovaná verze. Ale nejsem si tím 100% jistý, tak radši nebudu nic říkat. To je jednička, samba, nádhera, žluťák. Takže doufám, že mě neklejmnou tady za ty, za hudbu, protože tady hraje hudba. Tak snad to nebude to. Tady jsou další stojany, taky hodně zajímavý. BMWčko, to ani nevím, co to je, teda tohle. Snad nikdy neviděl. A to tady minule nebylo, když jsem tady byl teda. To je nějaký nový kousek tady. Já nevím, co to je za označení vůbec. Se mi teda moc nelíbí. Hodně podobný to je tomu Mercedesu. Hodně, hodně podobný. Takže tohle, ta GT3, to by se mi teda líbilo. Co si o to myslíš? Co? Ta GT3 je hodně hezká. Kažek to voní.
To už je vyčíchnutý, no, tak to nevím teda. A nádherný, nádherný. Hodně hezký. Nějaký kolesa, že bych si koupil, hele, asi ne. Asi ne, hele, hejď. Jak bychom to táhli domů. No, nevejdou se do kufru, no. RS3. Neskutečný. Krásně sladěný koberečky. Hele, klíčky tady jsou, tak můžeme odjet možná. Tady se kouknem na ty stojany. To se taky jen tak nevidí. Stojan na střechu. Pán, no, hele. Pěkný. Tohleto, hele, tady bude i cena. Tady je i cena. $100,000. Jo. $100,000 teda, tady za to. 1954 rok. Chevrolet Corvette. Nádhera. Žádný místo pro Minkina, no, takže to bychom mít nemohli. A počkej. Firestone, hele, pro kluky. Firestone. Určitě ceněj. Hodně hezký. Tohle je dobrý, no. Tohle je hodně dobrý. Zamykání. Jo, ale tohle, ta targa. To je taky něco special, to jsem taky jako asi... Vyrámovaný. Jo, to je nádhera. Taky klíčky hození na zemi, hele. Takže s tím můžete kdykoliv odjet, když chcete. Nádhera. Co tam je? Jo. Tady sezení. Tady dokonce traktor od Porsche. To je hustý, že jsem taky nevěděl, že třeba někdy dělali. Tady kolo, starý švy. Takže opravdu jako hodně hezký. Takže tady sbírka pokračuje. Jsou tady i takovýhle jako modílky z Lega. Což si myslím, že tady vůbec nesmí chybět, že jo? Když to je celý založený vlastně ohledně Porsche. Co myslíš, Ježíšek, že by mohle možná... Co? Ježíšek by mi mohle na, jako přinést. Ježíšek neví, kolik tohle stojí. Ježíšek ví, že to stojí hodně moc. Ale Ježíško, už jsi řekl hodně věcí. No to jsem řekl hodně věcí, no Ježíško. Takže ještě jednou takhle. Jo. Krásný detail. Takže takhle. A nevím, jestli se budeme moc kouknout i dolů teda. Bych se musel jít tamhle zeptat, jo. To jsou další auta. Takže to bychom se možná mohli kouknout i dolů teda. Se na to zeptat, když tak ne, tak jste viděl aspoň něco takovýhleho. Tak dneska máme opravdu štěstí a nechají nás natáčet všude a můžeme se jít kouknout dolů, tam budou další auta, nebo já už jsem tam byl teda, ale jsou tam další auta, ty jsou víceméně všechny na prodej. Tak mají plechovky, zupik. Hodně hezké toto. Držák i dveří. Je ty. Jo, to je Santa. No, takže to tady je další takovýhle skladiště teda. Není tady toho málo teda jako vůbec. Takže to projdeme zase takhle. Je tady někdo vůbec? My jsme pozdravili. Hele, a tady to je o tom, o čem jsem mluvil. Je další auto, abych nic nepřehlíd, jako tohle je třeba za 43 tisíc. To zase není tolik. 43 tisíc. Tady jsou i ceny, hele, takže se můžeme rovnou kouknout na ceny. To si myslím, že bude zajímavý, takže... 1980, no je to hodně, ale v rámci mezí, no. Takže tady...
to asi na prodej není, ale mají k tomu i ty. To je dobrý, to je sakra dobrý. Máme i na zupika, hele. Víš, to je super tohle, to by se mi líbilo do obyváku. Taky. 911 SC. Hele, Minkin tady má skládací tu sedačku. To je taky super, takže jdeme dále. Tady je ještě starší, to stojí 79, to je 75 rok. A tohle je trošku zase novější, to je 123 000 Cayman GT4. To je další. Já jsem tentokrát rád, že tady mají i ceny, že si to aspoň můžeme takhle projít. Extensive war, just performance, very rare. Takže tady to teda na tom ještě něco dodělávají. Takže a taky to má, vidíte tu průhlednou folii ochranu, což jako tady u těch aut je to rozhodně jako dobrý. Tohle to bylo nedávno nahoře, když jsem tady byl naposledy, to je Brabus, takže na to se taky kouknem. Tady je R32, not for sale, takže to asi někdo tady má uložený, jakože to sbírá. Takže aspoň jeden Volkswagen a tady tohle. Gulfík, to je ještě nový úplně. Ty jo, co tady zabalili, viď? Co Gulfík, tady ten? Taky slabý, viď, oproti tomu, co jsme viděli. Ferrari. To ani nevím, jaký to model je, to jako... Zase tak znalej nejsem, že jo? Tady je Brabus SL. Hodně rare auto. Ježiš, teď mi to málo spadlo do toho auta. To by nebylo dobrý, takže takhle. Tak je hodně hezký. No. Pěkný. 911 tady Targa. To už je prodaný. Si někdo udělal radost. To jsem ti koupila k Vánocům. Jo, aha, tak teď to jsi mi to neměla říkat, ale vůbec. Teď, no, tak to jsme zkazila překvapení. Hele, tak počkej, tak tady máme, tady to se přehlídli. Tady to je za 52 tisíc. Targa taky. Zase mi moc nelíbí ta barva teda. Líbí se ti ta barva? Nelíbí, ale tohle to bude hodně drahý. No, to tady radši ani nemají cenu. Nádhera. Hele, tady Minkin ten by tam byl takový zasazený, no, jako. Ale tak jdeme dál. Tady opět. A zase jde vidět ta linka, to se mi teda nelíbí, jako na tom. Co tomu kazí, jako na 119 Turbo S. Tak a kam půjdeme tady dál? Tady musíme takhle zase to obejít. Ježiši, dávaj pozor, ježiši. Jsme se nedoplatili. Tak, tady se koukneme do toho Bejdu za 42, Carrera 4. Tady projdu dál. Takže 40, Carrera 4. Hezký stav, ale. Vidíš, tady už jsou ty novější, takže to mě moc nebere. Takže se koukneme tady. Tamhle týpek už na to maká, viď? Že takovýhle zvedák, ten by se mi líbil doma. A co tohle tady? Líbí. To je hezký, mně se to líbí prostě tohle. Tohle vypadá tak šikovně. Tolko. Mně se to líbí prostě, mně se líbí tady ta starší, teda já jsem na ty starý auta, no spíš. Tak třeba teda jednou budu mít takovouhle hezkou garáž, no. A budu tam mít plno takovýchhle aut, sezení, takovýhle krásný doplňky, to by se mi jednou líbilo. A velkýho Santa Clause. Bacha tě odpinkne. Tak jo, tak jdem. Tohle to teda... Mě málem přijelo auto, koukám do kamery. Ale mají tady teda hodně zajímavých aut. A příště se teda můžete těšit
na ještě větší kolekci aut, kde tady mají, protože tady ještě zase přede mnou, všude to tady je rozházený. A byli jsme teda ještě na jináčím místě. Můžete se na to těšit teda příště a sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, vždyť to všichni znáte. Já se těším už domů, protože za chvilku odjíždíme, budeme zase makat na autech mojich. Nebudou to teda takovýhle káry, co jste viděli tady. Všichni víte, co mám jako za takový ty auta. Jsem takový žabař ještě v tomhle. No a mám co dohánět, takže mějte se hezky, zatím ahoj.